Osobní vlak číslo 88 47 linie 7 společnosti České dráhy cesty Veronu právě přes 15 hodin 4 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha nádraží, bude se rozpustit asi 10 minut hodin. Upozorňuje cestující, že ohlášená na zpoždění se může změnit. Rozlišení zpoždění. Zpoždění. To může přijet dřív klidně, to nemusí být.